Čusa to šupraní káne, zkouši veliko z dalšího escapeu, z dalšího pokračování z naší jako v uvozovkách escape série. A dneska bychom měli prej utíkat z nějakého v uvozovkách vězení, nebo prostě někam se dostanem. A evidentně budeme cestovat v čase a zároveň se dostaneme do jurského světa. Je to takový trošku zvláštní, nevím proč vlastně budeme cestovat časem, ale budeme tam mít prostě dinosaury. Už tady přímo přede mnou můžete vidět prostě malinkatýho triceratopse, prostě dítě triceratopse, takže to je paráda. Myslím si, že dneska si to opravdu užijem a zvlášť i vy, co máte rádi prostě dinosaury, si to na to proužijete. Dneska se to vrnem, doufám, že vám bude veliko líbit, pokud dáte like a když tady budeme to nějakých těch klasicky, prostě dejme tomu nějakých 800 lajků, tak to bude fakt skvělý. Nem se to tady vrnout. Na začátek mi tady teďko šťakát napsali, že prej máme ochočit si tady toho triceratopse a i besy pomocí jablíčka. Takže hele, jeden hajr a druhý tak hajr. Super. Měli bychom teda mít oba dva ochočený. Vypadá to, že to je vrtě v pohodě. A jdeme se to vrhnout. Já jsem to strašně zvědavý, jak tohoto dopadne, ty kráso. Evidentně se stojím teďko tím časem. A co se sakra stalo? WTF? Počkej. Wow. Wow, kámo, tady jsou všude dinosauři, ty krása, a dokonce i besy tady je, ale ten malý triceratops tady tranej, to je takový divný. A hlavně ty krása, my máme evidentně fakt jako stroj času, pomocí kterého jsme mohli jako sem přijet. Nicméně teda naše kráva, která už je teda s náma od začátku, od prvního dílu, tak ta kráva vlastně, oni, že jo, nějaký ten hacker ji chytil, ale my už ji tady máme sebou. Jaká zvláštní, že vlastně na tom Marsu jsme ji neměli, což bylo trošku jako docela na hlavu, no. Tady naše postava říká, že prej se teda náš stroj času porouchal, což jako je vidět, že když tady furt neustále takhle blíká, vypadá to fakt divně. A zároveň říká, že prej si máme vycraftit kraftící table, no, krafták, prostě klasika, a že si máme vytvořit nějaký zbraně na to, abychom se mohli ochránit. Když prej najdeme dva sticky a stone, tak prej můžeme dát jakoby diagonálně a vytvořit si spear. Takže na to jsem celkem jako reálně zvědavý. Tady máme teda nějaký stone, to je asi teda jako von, který jsme měli najít. A zároveň tady máme i dřevo, takže pojďme si, kámo, já nemůžu kraftit, kámo, hej, jak to, jak, kámo, jak mám dát, já dávám Ečko, nic se neděje. Nechápu, proč bylo jakoby ten inventář zařazený na tom, na nextu, což ani nevím reálně, kde je next. Nicméně teď už konečně můžu otevřít inventář a můžeme si udělat teda tady nějaký ten krafták, nebo počkej, já vlastně mám nejdřív udělat krafták, jasně, jenže ten krafták těžko udělám, když už mám jen dva plenky. To počkej, tak jako pojďme se kouknout, jestli tady, aha, tady mám nějaký berísky, počkej, jenom takový blbej dojem, že jsem asi nejspíš plenky měl právě využít na to, abych jakoby si z toho udělal ten krafťák. A ne, že si z toho udělám tyčky, no to je fakt úžasný. Já jsem si z toho udělal tyčky, takže já jsem teda teďko trošičku jako úplně totálně uzněl. Myslím si, že naše cesta domů asi už právě teďko skončila. Jako totálně. A já nemůžu ani nic ničit, takže jsme úplně totálně vřití. A tady další dinosaurík. Ty krása, jako musím říct, že to vypadá hustě, jako že jsme takhle fakt jako odcestovali časem. To vypadá fakt dobře. Ty pejš, máte hustý. To je fakt strašně hustý. No nic lidi, já teda musím bohužel udělat jednu a blbou jako věc, a to konkrétně teda, že si musím kýpnout dva plenky, protože jako to je jediný, co mi teďko zbývá, protože nemám jako žádný ty dva plenky, který jsem přesně potřeboval, že jo. No a mám teda už konečně adventure mod, takže pojďme si teda udělat teda krafták, skvělý. Krafták položíme tady takhle a rovnou si teda uděláme ten spear, pokud to teda chápu dobře, ano, stonovej spear, kámo. Šum na něj, ty kráso, dobrý spear mám, tím teda můžeme lovit, nebo si teda můžeme jako asi ochránit, kdyby náhodou tady na nás jako něco právě začalo skákat, nebo jak to mám prostě říct. No a my asi teda nejspíš budeme muset jít tady teda dolů, tady v tím bahnu. Se tady musíme takhle krásně potácet, já se radši vezmu ten spír, no chápem se prostě, tady máme dokonce i nějaký, jako nevím co je sakra tohle, ale to je koul, že jo, nějaký orečka jsme tam měli, co se sakra stalo, možná, jasně, tohoto nám dává damage, juj, počkej, co to sakra, to je raptor, běž,
Dobrý, zabil jsem raptora, hustý. Kámo, já z něho získám jídlo. Oh, já z něho získal normálně kosti. Wow. Možná, že si budu potom moci udělat nějakou jako i tu takovou tu sochu, víš co, z těch kostí. To by bylo celkem hustý. Tak, dobrý, další mrtvola, krása, další kostičky do zásoby a hlavně dostávám z něho i maso. Co to tady je? Další triceratops. Maybe I can play chicken with the triceratops and get it to charge down this wall to of granite. Kámo, pojď. Jasně, když já půjdu před něj, tak on do toho takhle narazí a pomalu jistě to bude chtít takhle ničit. Super, tak on to takhle poničil a já se můžu dostat dál. Hele, další, co mě chce zabít. Dobrý, paráda, další kostičky. Kolik těch kostí mám? Jo, to jako za ty kosti moc jako nepotřebuju. No, takže kosti tady prostě reálně vyhazuju, protože jako co s těma kostma mám jako dělat. Já si spíš nechávám teda to maso, jo, protože co mám dělat saka s kostma, jako fakt jako nevím. No, myslím si, že už jdeme pomalu jistě nahoru, takže za chviličku podle mě budeme nahoře a budeme moci jít teda dál a sebrat snad teda nějaký další jako věci, které by nám mohly pomoct v tom, abychom mohli opravit ten stroj času. To by bylo celkem fajn, si myslím. Pojďme ale už vylézt nahoru. Dobrý. A jsme tady. Tak co se teďko děje? Oh, pozor! Padá meteorit. Pojďme se aj mrknout. To jsem celkem jakože zvědavý, že ještě vyházím kosti, že jo. Vypadá to, že ten meteorit je celkem blízko. Zajímavý zvuky. Šma, tady jsou další dinosauříci. To je úplně šílený, jak tady jsou úplně všude. A baby triceratops, to je ten náš malý dinosaurík. Počkej, to je něco velkého. Dobře. Oh no, this baby dinosaur got separated from his family. Jasně. A prej mu máme pomoct. Táme nahoru za jeho mamkou. Jasně. Takže on teda nás bude následovat přece jenom kvůli tomu, že my jsme ho teda jakoby si osvojili hned na začátku toho videa, takže my ho teďko můžeme teda dostat nějak teda nahoru, no. Já jsem akorát zvědavý, jak se teda nahoru dostanem, protože tady tímhletím směrem to nešlo, tak já jen budu doufat, že tímhletím směrem to půjde. Jakož mám taky hodně toho jídla, tak pojďme si tady takhle udělat, nebo takhle najíst, kámo, tamhle ten Tyrannosaurus, další Tyrannosaurus, wow. If I make a crafting demo and excode down the tree. Počkej, protože si máme udělat teda tu, máme si udělat zase krafťák a zároveň si mám udělat tu, máme si udělat sekerku. Hele, můžu si udělat teda krafťák. Krafťák mám hotovej, skvělý. Jenže já tady mám sice, ano, počkej, tam je ten stone, super, dej mi stone. Mám jeden stone, já potřebuju ale 3 stony, abych si mohl udělat právě tu sekeru. Hele, tady další stone. A nejde ještě někde nějaký další, ještě potřebuji, tady máme stone, skvělý. Pane, si hlavně máme dávat pozor na to Tyrannosaura, to by bylo docela jako špatný, co si budem. Takže hele, sekerka, doufám, že to je tahle ta sekerka, než nějaká jiná, nějaká special, ale dobrý, máme sekerku. Další, co by tady chce zabít, to si já chci sradu, ne? Další raptor, běž, uzně, čvůj, kolik jí tady něco objevilo, umři. Super, já hledu. Já si se mě srandu, že jsem takhle na začátku, že to musím projít úplně celý. Už jsem zase tady a už po mně zase jdou ty krásy, to je fakt jako úžasný, ale už jsou mrtví, takže paráda. Nicméně já teda jdu tady pokosit ten strom, abych se teda dostal na tu druhou stranu. Ukaž. Kámo, to fakt padá? Hustý. Jako nečekal bych, že to budu takovouhle animaci. Nechápu, proč jsem teďko dostal blindness. Možná kvůli tomu, jako abych to takhle přešel, tak jako abych to měl takový jako stíženější, nebo nevím. Ale už jsem na druhé straně a jo, jdou za mnou stále, takže pojď k mamce a k tačkovi, donesu tě tam. Nazdar, tady máš vaší dceru, nebo já nevím, co to je. Okay, I think I should check out the meteorit. Dobře, máme teda jí za tím meteoritem konečně. Jenom, jo, z této strany koukám. Dobře, takže z této strany tam teďko dojdem, tady koukám, že máme skoro úplně jak nějaký schody. To je náhodička, že? A máme sebrat tady z tohohle nějaký věci, co to je? Meteorit ore, super. OK, tohoto není moc dobrý. Dobře, máme evidentně rychle zdrhat. Teďko si to četl a najednou zjistil, že se mnou objevil Tyrannosaurus, takže to fakt jako moc dobrý není. Šmaria, všude jsou ty raptoři. Oni pochousali, oni všechny stědli, bože můj. Rychle, krávo, utíkej, musíš to přežít. Jako já, boha. Dělej, já teďko nevím, kartku, kdy jsme měli jít, kde je ta kejvka. My se prej máme vrátit zpátky, už jenom kvůli tomu, že prej tam meteorit or. Šma, ne, ten, co vám dává ten
tu toxicitu nějakou, ne? Už to nepamatuju, jak se jmenuje, nevidím nic. Prý se máme vrátit k tomu stroji času a máme tam dát ten meteorit or a zároveň, když to tam teda dáme, takže to bude prý naše nové, jak to říct, náš novej druh, který, ne druh, bude to tady nejlepší novej druh, nebo já mám to popsat, ne, prostě jednoduše bude to nový palivo, na který může ten náš stroj času prostě jet, což by na jednu stranu bylo hodně hustý, jestli by to teda jel na ten meteorit or, jenže problém je, že tady je kejvka, už jsem ji našel, dobrý, dělej, dostat se dovnitř, nesmí tě dostat, dobrý, vypadá to, že jsme v pohodě, bez si tady zadáma, takže to je taky v cajku, já teďko nevím, kudy jaká tam mám, jo, takže tudy asi předpokládám, že ne, tak půjdeme doma tudy, jo, já bych se asi měl zase najíst, protože, šmarja, jsou fakt zvuky, co se tu tady sakra děje, ještě tady další byl, tam má na nás koukal, prostě jak kdyby to na nás číhal, že kde si nás konečně může smlsnout, ale zase ten triceratops tady, další raptor, já mu zdrhnu radši, jo, dej si radši hrušku, dobrý, pohodička, jako docela šílený to tady teda je, abych se přiznal, ještě aby ne, když je to teda jako jurský svět takovej, má jurská éra tohleto, další raptor, nebo co to je, nevím, radši to zkoumat nebudu, prostě radši utíkám, protože já potřebuji opravit ten náš stroj času. Už máme jedno HPčko, protože mě teďko kousnu. A už jsme u východu, takže paráda. Rychle se dostan dám k tomu a dej tam ten meteorit or. Rychle. Jsem schválně zvědavý, co se stane, jestli to opravdu bude fungovat nebo ne. Takže jsme tady. Into the hopper and then it's time to travel back home. Jasně, takže kde je hopper? Tady. Hele, hopper a měl by to fungovat. Pojď. The end. Until next time. Lidi, zase. Takže my jsme teda skočili do stroje času. Stroj času fungoval. A jo, vlastně dostali jsme se teda do jurského světa. A pak jsme se teďko vrátili teda zpátky zase jakoby domů. Což já jsem teda zvědavej, kam se přesně dostanem. Přece jenom se říká, když cestujete zpátky v čase a něco tam poděláte, tak stačí jenom, že se tam jako něco malinkatýho stane a vaše přítomnost se úplně totálně změní. Takže já jsem fakt zvědavý, co se sakra změní. Nicméně, to bude všechno. Dneska doufám, že se vám velmi líbilo. Choďte like a my se vidíme i příště u dalšího escape. Tak zatím, čus. No, toto bylo taky hrozně krátký.